Floripo. Jo, to je ta zelená. To je ta zelená, víš která. Ne, to tady nejede. To jede tam za rohem. To bys jí viděla jenom tamhle z toho nádraží. Rychlej pojedle. Asi. Náklad. Uštíni. Tak to zapni. Drž hubu. Já mu pak musí nic. Ale měl by jak moc uští. Švédsko. Mě to jede, už něco slyším trochu, asi. Jo? Hubeňáčku. Já už otáčím minutu a 40 sekund. Vidím ho, německý jej. Ne, tak bobina.